Tak je to příjemný pocit, začínal jsem tady vlastně v 6 letech a rád se sem vracím, když mám volno, tak občas si sem chodím kopat, bez problémů mě sem pouštějí a mám to tady rád. Já jsem tady strávil jenom rok, vím, že jsme jezdili na nějaký menší halový turnaje, kde vlastně si mě vybral další klub a přestoupil jsem. Tak ať už je to fotbal, hokej nebo jiný sport, určitě by bylo dobrý, kdyby rodiče dávali svoje děti na nějakou aktivitu, aby se neválili doma. A je hodně důležité, aby je v tom podporovali. Prostě musím říct, že moje rodiče mě v tom hodně podporovali, ať už s kloubení se školou a s fotbalem a to, že teď hrajou fotbal, děčím taky jim. Nedávno tady zrekonstruovali komplet nový areál. Hřiště je úplně nový, krásný a změnilo se to tady o hodně k lepšímu. Myslím si, že až někdy nebudu hrát na profesionální úrovni, tak se sem určitě vrátím. Důležitý dát dítě do klubu, kde jsou kvalitní trenéři, ať je to malý klub nebo velký, ale kde je dobrá práce s mládeží, tak tam radši dát ty děti, než potom, kdyby šli do velkého klubu a tam se od začátku nechytli třeba a seděli na lavičce. Takže v těch menších klubech, když se jim ty trenéři pořádně věnujou a pravidelně hrajou, tak je to pro ně lepší. My třeba tady od nás nemáme problém pustit kluky do vyšších soutěží, ale radši doporučujeme rodičům, aby tady zůstali a něco si ty kluci naučili. Že? Pak můžou jít někam vejš. Takže máme už kluky, tři kluky ve Spartě, dva kluky ve Slavii, ale začínali tady u nás a myslím si, že lepší být od mládí v menším klubu, kde mají ty trenéři na ně dost času a ty kluci jsou často na place a mají dost minut odehraných a pak teprve přejít do většího klubu.